1 Marek Šafránek, 2 Jan Drbal, 5 Jiří Kodařík, 6 Marek Kočina kapitán, 7 Dominik Walter, 9 Marek Zdrožák, 10 Roberto Espinoza, 15 Michal Čulek, 13 Martin Suchý, 14 Tomáš Duček, 12 Jiří Hušek. Připravení ze 4 Lukáš Margetín, 8 Bohuslav Babelák a 16 Jan Bohumilka. Vedoucí je Andrea Sulová, trenér Roman Podrezel, asistent 1 Pavel Vyležel, asistent 2 Jiří Zvořák a masér Miroslav Zahránka. Naše Ačko nastupuje v této sestavě 23 Max Vára, 4 Honza Králi, 10 Pavel Král kapitán, 2 Adam Jankovský, 14 Dalek Stárek, 5 Honza Stádešek, 7 Dítě Fuala, 15 Zelko Pernášek, 11 Michal Vendráček, 9 Aleš Utásek, 8 Matouš Kubec. Připravení s 12. Michal Kubec, s 13. Marek Tarkáš a ze 16. Jakub Horvát. Vedoucí Roman Mirka, trenér Michal Kubec. Hlavní vůči dnešního utkání je Jakub Hel, asistent 1 Jaroslav Piesák a asistent 2 Pavel Hrubý. Tady dáme pořád, že máme.
teraz jestem Thank you.
Thank you.
Co jest socjalne? Thank you.
Dane prazdá, cestu do věko! Ale čeká nás.
Kawadu mieli.